Ahoj, vítejte tady úžasně. A dnes vám ukážu nejlepší grafickou záplatu na sezónu 2022-2023. Dejte mi palec nahoru. Dejte odběr s zvonečkem a zveme vás k sledování. Dobrá, na začátek vám prostě ukážu, co tento pak obsahuje. A tak vidíte úplně nové menu. Doufám, že se vám to líbí, pojďme dál. Načítací obrazovka s Gregorem Schlierenkaurem. Ne, prvek, na kterým jsem musel nejvíc pracovat, ale za to. Takže zcela nová bodová tabulka, doufám, že se vám líbí, je poměrně realistická, velmi pěkná podle mého názoru. Tak doufám, že se vám to také bude líbit. Pokud se vám to líbilo, zanechte palec nahoru. Další novinkou, kterou jsem asi ještě neviděl, to jsou LED pásky, tak doufám, že se vám také líbí a také můžete vidět, že je zcela nová barva. Tohle je místo, kde se zobrazují jména. Jméno a příjmení hráče, stejně jako výsledky, tak doufám, že se vám bude líbit tato barevná verze. Pojďme k další novince. Tak to jsem určitě ještě v žádném patchi neviděl. Takže možnost přidávání emotikonů k názvu hráče obrázků. Zde pokud stisknete Shift a 3, máte medaily, Shift a 2 je emotikon Bajpa. 4 je také zlatá medaile, 5 je také zlatá medaile. Už nic není, ale jsou ještě další mody. Nyní musíte stisknout ten čtvereček se shiftem a tady máte zlatý dolar. A závorka na pravé straně je křišťálová koule, máte ještě pohár a to, aby ho přidat, myslím, že ne. Uklidni se. Jak víte, nedávno se uskutečnila aktualizace DSO ve verzi V11.11.1 a v grafickém balíčku už není třeba mít helmy, kombinézy nebo lyže, protože si to všechno můžete nahrát do souboru DSA. Například zde máte helmu, vyberete si helmu a prostě si vyberete, jakou chcete helmu. Také vám ukážu, jak to nahrát. Například tyto grafiky helm, kombinéz a lyží. Dám vám do popisu, tyto nejsou moje, jsou jen ze serveru Discord DS24 také vám dám odkaz na to. Odkaz je v popisu a tam máte hodně různých náplastí. Lyží, kombinézy. Dobře, připravil jsem pro vás textury, které najdete na Discordu DS24 Základní vzhled skokana, takže Red Bull přilba, karty z Letnara, bo a kombinézu pravděpodobně Kamil Stoch z předchozí sezony. Odkaz samozřejmě budete mít v popisu a hned vám ukážu, jak to vše nahrát do hry. Dobře, takže jak nainstalovat mou grafickou záplatu? Musíte mít program TechSmooth, ale myslím, že většina z vás ho má. Zde si vyberete hru NSJ. Poté zde kliknete na složku, klikněte na procházet, no a označte můj grafický patch a klikněte na spustit a to je vše. Dobře, a teď vám ukážu, jak nahrát třeba helmě Red Bull. Takže si otevřete dokumenty, hledáte složku Deluxe Sketchup a vyberete si Custom Outfits a tady hledáte přilbu a ten soubor, který jsem vám dal v popisu, tak Red Bull vložíte sem a pak si ho vyberete prostě ve hře. Doufám, že pro vás je všechno poměrně jasné. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte v popisu nebo v komentářích. Dejte palec nahoru, dejte odběr, zvoneček, pokud jste se dívali až do konce, napište o cereálech, toho pán. Graficky od 1 do 10, doufám, že se vám líbilo. Držte se a uvidíme se na vysílání. Národ!